Naše prasátko se jmenuje Andělka, je jí 5,5 roku, je taková přátelská, poslouchá na slovo, samozřejmě za nějaký odměnky. Moje prasátko se jmenuje Betinka. Miluju ji, protože je to sice mrcha kousavá, ale stejně přijde a dává mi pusinky, ale jenom když teda chce ona. Když chci já, tak to mě kousne. Pro začínající chovatele prasátek je opravdu nejdůležitější si být vědom toho, že to prasátko nezůstane malinký. Malinký prasátka neexistují. S prasátkama musíme jednat v rukavičkách a musíme s nimi jednat tak trochu jako se sobě rovnými. Probíhá veterinární akce, klubově ji nazýváme pro prasátka, která jezdí autem. Pak ještě pořádáme veterinární akce, takzvané objížděcí. To je pro prasátka, která se nemůžou dostavit na jedno místo. Rozhodně bych nedoporučoval prasátko chovat v bytě, protože většinou to prasátko čumákem trhá polštáře, deky, ona si dokáže otevřít dvířka, vyndá hrnce, je to prostě malý dítě. Měli bychom mu určitě koupit pelíšek a měli bychom si pamatovat, že když jednou vezmeme prasátko k sobě do postele, tak už jenom těžko ho z té postele budeme dostávat pryč. Některý lidi řeknou, fuj, prase doma, ale já bych ji nedala. To prostě moje prase kouše mě, kouše a říká mi to mrcha prasečí, ale stejně bych ji nedala.